Ritani!
Láďo. Dobře. Dávej, dávej. Hezká. Hezká. Jdi proti. Ale pojď proti. Jdeme nahoru. Vystav!
Pojďte! Udej se! Chodí mu zezadu! Chodí mu tam! Pašku nemáš vykyt z domu. Vada! On tě doma zase jde. Máš to, Honky, máš to, máš to. Máš to, dobře. Letí to, hodně ho! A piču to letí, vole! A pojď, přijel. Tak jdeme, jdeme. Kopne to sranda. Yeah.
Dobře, Pranto. Jdeme nahoru!
Pojď! Dobře! Podrž to!
Bacha, Peťo! Výborně! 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 Výbor